Major Korejs, vynikající kriminalista a taky pěstitel ovoce, žije na malém českém městě, které začíná na B, je nedaleko Prahy, ale nebudu ho jmenovat, aby se třeba někdo neurazil. Je tam se svojí manželkou, která je na něj přísná. To ovšem on jako nikde nevykládá, to vím o něm já. Ona s ním chodí na náměstí, kde je prodejna zahraničního textilu za výhodné ceny a tam mu nakupuje krásné oděvy. Proto se taky mnoho diváků ptalo, kde sehnat takovou bundu, jako má Korejs, že to v životě neviděli. To by museli mít tu samou manželku, jako já. Major Korejs v neděli chodí v teplácích z této prodejny a oštipuje svoje jabluňky, čtvrtkmeny, který má na předzahrádce svého domu, nahozeného pomítkou bryzolit, která byla velice populární v 80. letech. Tam pěstuje svoje jablíčka, vlastní zdroj vitamínu C, který mu umožňuje tímto způsobem udržovat se v kondici a vést jako vedoucí stěžejní oddělení pražské kriminálky, a to jest oddělení vražd. Takže si na mě dejte pozor. Konec vysílání v českém jazyce.